Bod číslo 2, volba rady města. Bod číslo 2, určení počtu členů rady města. Já konstatuji, že dle ustanovení zákona o obcích je počet členů rady našeho města 5. Takže jsme v situaci, že máme 5, navrhujeme 5, ale musíme to odsouhlasit, takže další navýšení, tak jak to je, není možné členů 5. Já navrhuji, aby jsme nyní hlasovali o tom, kolik bude členů rady města. Kdo je proto, aby toto číslo počet rady města bylo 5?